Strana 34. Před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Pokud známe hodnotu jedné části, více stejných částí vypočítáme násobením. Tak s tím jsme se už setkali, tak se podíváme do druhého cvičení, kde, jak se na to dívám, to použijeme na zlomcích. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte požadované údaje. Úloha A. Pokud je jedna šestina sportovců, sportovců sedm sportovců, tak dvě šestiny sportovců je, aha, tak trošku napsat. Jedna šestina je sedm, dvě šestiny, no tak to bude dvakrát tolik. Když tam bylo napsáno násobení dvakrát sedm a to se rovná čtrnáct. Pokud je jedna třetina žáků 12, tak dvě třetiny žáků, tak jedna třetina 12, dvě třetiny je dvakrát toli, takže dvakrát 12, dvakrát 10, dvakrát 2, rovná se dohromady 24. 24 žáků, no a pochopili, to se hned ukáže. Podívejte se na C, chvíli si přerušte video a za chvíli se sejdeme u řešení. A vypočítali jste to jak? Pokud je jedna devítina bodů 10 bodů, tak 4 devítiny bodů, 1 devítina 10, 4 devítiny, takže 4 krát víc, 4 10 rovná se 40. Tak a zkontrolujeme naše řešení s tímto řešením 14, 24, 40. Výborně. Tak pamatujete si, že pokud známe hodnotu jedné části, více stejných částí vypočítáme násobením.